Kateřina Prajzová u nás ve studiu. Jak bydlí naše celebrity? Hezký večer. Dnes do našeho studia přijal pozvání speciální host. Můžete ji znát z filmů, seriálů nebo třeba z Národního divadla. Dámy a pánové, Martina Prajzová. Martinu Prajzovou naprostá většina lidí zná jako herečku. Já ji znám i jako úplně normálního člověka a i jako spisovatelku. Teď už máš za sebou dvě knihy, ale já bych začala knihou Jak jsem nebyla na lvech. Kde vznikl ten název? Ty jsi přece musela být na lvech. Já jsem nikdy v životě na lvech nebyla. A proto vlastně vznikla i ta kniha, protože jsem napsala na žádost jednoho časopisu takový fejeton. Mm-hmm. Oni měli takovou jako kampaň, že herci píšou do časopisu fejeton, tak mě také oslovili. A já jsem si říkala, tak o čem jako herečka bych mohla napsat, tak napíšu, a zrovna to bylo v období, kdy lvy byly v televizi. Tak jsem napsala vlastně takový fejeton o tom, co se stalo ten večer, když byly v televizi lvy u nás doma, v naší herecké domácnosti. A vlastně na základě tohoto fejetonu jsem se potom rozepsala daleko víc a vznikla celá knížka takových příhod a fejetonů z mého života, z divadla, z profese, všeho, co mě obklopuje. A vlastně jméno nebo název té povídky Jak jsem nebyla na lvech se stal i názvem té knížky. Očekávala jsi, že ta kniha bude mít úspěch, protože já si pamatuju, že v době, kdy jsi to psala, tak jsi měla pocit, že to píšeš pro okruh svých přátel a blízkých a ono se to nějak zvrtlo. To byl takový vlastně i můj záměr, že začnu psát, protože moje vyprávění a moje příhody se lidem kolem mě líbily a pořád mě poňoukali k tomu, ať to sepíšu. Takže jsem si říkala, tak já vám to teda sepíšu, když vás baví, když vám to vyprávím, tak vás to možná bude bavit, i když to budete číst. A popravdě mě překvapil ten zájem, protože ta knížka se začala prodávat na můj vkus velice dobře a krásně a bylo několik dotisků. A vlastně ta knížka pořád žije a to už jsou vlastně 3 roky, co vyšla. Čtyři roky, co vyšla, a ta knížka má pořád nové a nové čtenáře a vlastně žije pořád dál. Takže já jsem za ní moc ráda, protože ve mně odšpuntovala nějakou touhu být těm čtenářům blíž. No. Mm-hmm. Tvá druhá kniha se jmenuje... Ta má taky takový delší název a ta se jmenuje Mají v nebi skleničky. Ovšem, tahle knížka už nebyla úplně fejetonová. Ano. Měla trošku hlubší nádech. Ta knížka vznikla vlastně z potřeby vrátit se trošku do dětství, vrátit se do mého dětství, které bylo neúplně takové, jak si mnozí asi dovedou představit. Já jsem vyrostla na malé vesničce na Moravě, na Jižní Moravě u Znojma, a já tam vlastně v té knížce popisuji takový zvláštní zlomový moment v životě všech v naší republice, a to je revoluce v roce 1989. A vlastně, když jsem se pracovně poprvé dostala do Prahy, do té skupiny těch lidí, kteří tu revoluci tehdy tady popisovali jako euforický zážitek a něco neuvěřitelného, tak já jsem měla právě z téhle doby úplně jiné zážitky, protože do toho malého města ty informace přicházely pozdě, byly zkreslené, nikdo moc nevěděl, co si o tom myslet, o téhle politické události. Takže já jsem se snažila to do té knížky napsat a vlastně takovou humornou formou popisující, že to popisuje holčička, vlastně žákyně 4. třídy, popisuje, co se kolem ní děje na té vesnici, jaký to má vlastně vliv na její rodinu, na její život, a vznikl tak vlastně takový mini románek z mého dětství, inspirovaný mým dětstvím. Ty jsi velmi tvůrčí žena a kromě dvou knih, a mám takový jemný pocit, že třetí bude zcela určitě v budoucnu na cestě. Ano. Tak ty jsi začala tak trochu fušovat i do hudby. No, hudba... Já jsem v hudbě vyrostla, můj tatínek byl učitel v Lidové škole umění na housle, bratr hrál na basu, já jsem se dlouhá léta učila zpívat a hrát na klavír, ale vlastně nikdy mě hudba neživila, abych řekla pravdu. Vždycky jsem si v ní byla trošku nejistá a věděla jsem, že těch velkých jako uměleckých výkonů v tomhle odvětví teda nedosáhnu. A vlastně tím, že jsem potkala svoji, teď už můžu říct, přítelkyni,
Dášu Zázvorkovou, což je vlastně autorka hudby a autorka svých písní a šanzónová zpěvačka, interpretka, tak ta mě vlastně jako první donutila veřejně zpívat. A to v našem vlastně, v našem pořadu, který jsme spolu postavili a jmenuje se Opravna duší. A pro tu Opravnu duší jsem přímo složila zase pro změnu písňové texty, takže zpíváme svoje písně s mými texty, s její hudbou a celý ten pořad je vlastně o tom, aby se lidé na chvíli zastavili, aby zapomněli na starosti všedních dnů a tím, že vlastně nás poslouchají a my jim třeba čteme nebo jim něco vyprávíme a nebo zpíváme, tak vlastně si ty duše trochu opraví. Jaký je rozdíl mezi publikem třeba Národního divadla a publikem Opravny duší? Já si myslím, že ten rozdíl není nikterak velký. Ti lidé jsou stejní, ale já si právě v Opravně duší velmi užívám toho, protože to hrajeme v menších prostorech a v prostorech, kde nesedí diváci ve tmě, že je vidím. A že vidím tu okamžitou reakci a můžu s nima být v nějaké interakci a komunikovat s nima. A ta blízkost toho diváka tu v Národním divadle nezažiješ, protože k tomu prvnímu do té první řady máš hrozně daleko. Takže to je vlastně pro mě největší deviza, že a i ti lidé tam vlastně počkají po tom představení, ještě se s náma baví, ještě se baví třeba o těch mých knížkách, nebo si ji dokonce chtějí koupit, nebo se chtějí jenom s náma pobavit o tom, co je vlastně těší, nebo jak je to zajímalo, nebo nebavilo. A to třeba v Národním divadle také nejde, protože já vyjdu prostě zadním vchodem, tam čeká jenom třeba jeden nadšenec pro podpis, ale to setkání s tím divákem je tady velmi intenzivní. Kdyby se naši diváci, kteří třeba jsou z Prahy, chtěli podívat na nějaké vaše nejbližší představení, tak to bude kdy? My plánujeme teď nejbližší představení v Praze v Jindřišské věži, což je nádherný prostor tam nahoře pod zvonicemi 19. září v 19 hodin. Takže tam srdečně všechny, kdo bydlí kousek od Prahy nebo v Praze, zvu, protože už samotná návštěva té Jindřišské věže je zážitek. A lístky samozřejmě můžete zakoupit nebo rezervovat přímo tam. Ale my s tímto pořadem vyjíždíme i za hranice Prahy. A vlastně tady bych nabádala diváky, aby dávali pozor, buď na mých sociálních sítích, nebo i vlastně na plakáty ve svých městech, protože se chystáme do regionu a chystáme se právě přijet za vámi, což já s Národním divadlem pravda nepřijedu, takže aspoň s tímhle pořadem se mi to doufám podaří. Tak já moc děkuju a budeme se společně těšit v Opravně duší. Děkuju. No a my popojedem. Přemýšleli jste někdy nad tím, jak bydlí celebrity? Každý má jiný vkus a žije si po svém. My vám dáme nahlédnout hned do několika obydlí slavných a vy se koukejte, jestli třeba máte s někým z nich podobný styl bydlení. Rytmus a Jasmína Alagič. Všichni už asi víme, že doby, kdy byla bratislavská Petržalka tak trochu obávaným sídlištěm, jsou dávno pryč. Z bývalé betonové džungle se v posledních letech stala poměrně lukrativní čtvrť k bydlení. Své o tom ví i rapper Rytmus a Jasmína Alagič. O raperovi je známo, že na luxusu rozhodně nešetří. Tohle bydlení pro ně tedy bude zajisté to pravé. Krom toho, že byteček vypadá jako z nejmodernějšího katalogu, mají z balkonu výhled až na Bratislavský hrad. Zjistili jsme, že je v této rezidenci ještě pár bytů volných. Bavilo by vás mít slavnou rodinku za sousedy? Mahulena Bočanová. Nové bydlení ale rozhodně nemusí znamenat hned koupy bytu nebo zbytečně náročnou rekonstrukci. Občas stačí milované obydlí jen trochu oživit a třeba vymalovat. Příkladem může být herečka a moderátorka Mahulena Bočanová, která si nechala vylepšit svůj atypický dům v Buštěhradě. Rozhodla se vymalovat, pořídila pár dekorací a předělala podlahu. S pomocí přátelí to krásně vyšlo a s dcerou se teď mohou radovat z hezky upraveného obydlí. Simona Krajnová. Kdo vzal ale nové bydlení doslova od základu, je tato modelka. Ta je důkazem toho, že pokud si něco doopravdy přejeme a jdeme si zatím, může se to stát skutečností. V Dominikánské republice koupila pozemek, na kterém se teď staví její dům snů. Na svém Instagramu se pochlubila vizualizací interiéru, ze které opravdu přechází zrak. Řekněte sami, nestálo by to stěhování na druhý konec světa za to? Jestli máte nutkání se vrhnout doma do rekonstrukce nebo do přesouvání nábytku, tak věřte, že nejste sami. Možná to ale nechte alespoň na zítřejší dopoledne.
teď by vám sousedi nejspíš nepoděkovali. Přeji vám hezký zbytek večera.